Jirdo Levode, dávej mi víno! Zdravím všechny, tady Flygan.cz. Dneska tady mám pro vás opravdovou kooperační pecíčku jménem Battleblock Theater, neboli jak říká tady Vojtěch romantičky, teatr. Jde o to, že tady musíte mít pevný nervy, jde tady o komunikaci, koordinaci, teamplay. A kdo je na to lepší než starý dobrý Vojtěch Lagrelu? Zdravím tě, můj příteli. Zdravíčko, velikare, na tohle to jsem se těšil dlouhou dobu, ale počkáte, já teďko moje postava, teďko není Agrelus, jak si může všimnout podle toho účesu, tak jsem Keith Flint z Prodigy. Ale jako ty, ta barva těch očí je tvá. To nepochybně. Ale víš, co ti dám? Dám ti tady žabku, která má hodně, hodně pěkný čepec a k tomu hůl, co ty na to? Ale ne, já udělám něco, dobře, já jsem chtěl říct, že budu rychlejší a že na tebe hodím bumerang s menším dynamitkem, jak se to takhle. Do prdele! Uchvatný velikare, výborně, zatím ti to funguje skvěle. Každopádně, velikar tadyhle tu hru ještě nikdy nehrál, teďko si ji teprve koupil, tadyhle tu klasiku, masterpiece, 95% kladných recenzí na Steamu. Možná z toho uděláme sérii, možná ne, uvidíme, jak se vám to bude líbit, protože tohle z toho je nádherná hra a já teďko vysvětlím, o co tady sakra jde. Příběh se točí o tom, že my jsme dva panduláci, který jsou, a teď se podržte, v koncentračním táboře, který vedou kočky, jak můžete vidět tady v těch uniformách. No a ty, aby se pobavili samozřejmě, tak nás hážou tady do těle z těch map, na který teďko půjdeme, kde musíme vždycky pozbírat diamanty, dostat se na druhou stranu a odejít a vyhrát. Je to taková velká show, něco jako je Run Dead v Benovi a Edovi, jej? Moment, kde je ta správná klávesa, abych vlezl dovnitř, já jsem to zapomněl. Vojtěch vám teď trošku nastínil příběh, ale více vám řekne tento menší filmeček. Boy, he was pissed, he was mad. And the rain came down like a shower of bullets. And the floorboards were buckling and creaking and breaking and pieces of their ship were raining down like shards of broken dreams. And then Reginald comes upstairs and he's all like, I say, gentlemen, I do believe we're in quite a spot of bother. And everyone else was like, really? What tipped you off, genius? And then Hattie was all like, hey, be nice. Huge, giant waves thrashed the boats to and fro, fro and to, carelessly sprinkling friend after friend into the cold, unforgiving abyss of the deep, dark ocean. Everyone was screaming like, help me! Splash! Splash! And there was this huge whale like, wah! And made it super scary. And I think there was a shark. Yep, there he is. Oh, God. And then Hattie was all like, hold on to your butts. Land ho! And bang, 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 smash! A shipwreck, as foretold by their fate books of fate. And while it seems like the end, this is merely the beginning of another fantastic journey for the brave crew of the SS Friendship. Filmeček máme za sebou a teď už jdeme na ten kooperační nářez. Vojtěchu, veď mě. Dobře, tak, teď je ty zelený sračky, to sbíráme. Voda, špatný, demonstrace. Mráčky, dobrý, ale nemůžeš se za ně zachytit. Tak, a tady přichází ta kooperace. Velikare, frč to tam. Běžím. Tak, Jacku, ty jsi mi hodil krásně na druhou stranu. Tak, ale teď musím... musím já přiložit ruku k dílu a... Takhle ti tady položím, jak ve wrestlingu. Tak, ručku. Tak, výborně. Nic neudělaj. Žhavý uhlíky tě odpálej do nebes. Teleportace. Checkpointíky. Oh, to je jak ses dozvěděl o mé největší slabině? Já jsem to věděl, jak mi to pověděl, že seš píčat se neumí plavat. Ale víš, co je nejlepší, tak jsem natáčel s Peťanem a dozvěděl jsem se, že taky neumí plavat. Ježiši! Tak. Ostrava, Morava, všichni to jsou burani, nikdo z nich neumí plavat. No a víte, co by vás tam všechno zabilo? Velká potopa, ale. Jo, to je stejně jak ve filmu Znamení. I mimozemšťany nakonec dostala voda. To máme tak podobně. Dobře, no, takže klubíčko. Za ty se potom, jestli se nepletu, tak za ty klubka si kupuješ potom oblečky, anebo nějaký jináčí hlavy a všechno tohleto. Tak. Jako znáte tyhle ty hry od firmy, jak se jmenují Behemoth, nebo jak se jmenují Behemoth, tak se jmenuje firma, která dělá tyhle krásně barevně laděné hříčky a vždycky tam jsou srandovní kostýmky a kloboučky a takový Team Fortress 2 akorát v lepším provedení, co se kloboučku týče. No a hlavně ještě nevydali špatnou hru, respektive oni ještě nevydali hru, která by měla na Steamu míň jak 90%. To je dobrý. To je dost dobrý. To je tak, dost slušný.
Potřebujeme tak nahoru, protože je tam zelená sračka. Dobře, dobře, takže dvečko, pak to Dčko a nahoru, že? Ne, potřebuješ Sko, ty kokot, vyjebaný. Ne, dobrý, ne, Sko, naopak, naopak, já vím, co mám dělat. Tak, prš dobré, to. Tak... Ty jsi vtipný, Vojtichu, dneska. Tak, výborně, teď, pojď. Pojď ty, můj Undertaker, výborně. Výborně. Tak, já ti to tady odpálím. Moment, já vyskočím. Vlastně, jo, ty mráčky, oni jdou procházet ze strany, takže ty to můžeš takhle využít, že se sem vlastně takhle naskládáš a sebereš ten krystal dole. Dobroš, a musíme... Takový, to je takový smaragd. Dobrý. No, říkej tomu, jak chceš, pane, ale frčíme dál. Co je tady dnes vlevo? Tam byl nějaký secrety, já tam cítím... Tam určitě, tam bude klubko, tam na tebe čeká to klubíčko. Já tam pro něj jdu. Klubíčko. Klubíčka pak počkat, no já jsem říkal, budu ti tento sekret. Aha, dobře, jak já se tam dostanu taky v tom případě. Jo, pojď sem, pojď. Prčic! Dej mi ještě jeden pokus. Pohodě, naučíš se to skákání, ono ti to pak přejde hezky do žil. Tak. Jasně. Já ti tam mrsknu a odraž se zpátky. Ty vole, ale dobrý klubko máme, ten nejdůležitější. Vracíme sem. Ten odraz. Co to? Co musíš takhle vrátit, no? Tak jako hej, no, ale mohl jsi natrénovat ten odraz, pak to budeš potřebovat. Určitě. Skory jsou overrated. Skory jsou nejvíc overrated věc na tomto světě. Počkat, jak se... Aha, dobrý, to dáme, samo. Na to jenom stoupneš, ono už tě to odpálí. Dobrý, beru to. Tak to bude jenom horší. Jasně, počkej. To nemělo vybouchnout! Až takový odrazy tady zase nejdou, Vojtěchu. Pane Casual, musíme vzít všechny tyto smaragdy chaosový. Potřebujete vždycky tři na to, aby se vám odemknul exit, tady, ale tak jo. Počkej, tak pojď, Complete. Pojď, no počkej, skoč, musíme skočit, no naběhni na mě. Nepotřebuju, co tady vyrábíš? Milikary, co tady kurva vyrábíš? A já to chci dělat zajímavější, tyhle levely jsou zatím nuda. Počkej, policejní jednotka STB. Ne, to jsou jednotky SS Divizione. SS Divizion, počkat, jak to je, SS Divize, ještě, no nějak, ještě slovo nějakého měst, no to je jedno. Ale víš, že tyhle ty SS jednotky taky neumějí plavat, protože to jsou kočky, ne? Prostě musíš tu mindu utopit, ty vole. Ale neschováme se na stromě, tam vylézou jedna báseň. Tady žádný stromy nejsou v této hře, takže jsi v pohodě. Tak to jo, takže SS Divizione nemá žádnou šanci. Tvo, ty jsi to tam úplně to probil. Nad, to bylo, ty normálně jak, tam, le, nech, neutopnu mindu, dobrý, minda je utopená, ale to bylo jak Legolas Hobbitovi taky. Ty ses odrazil prostě od té kostky, když už tam nebyla, co si kurva Legolas, pane Jackson? Jo, pan Legolas, CGI Legolas. O ne, tak, nějaký počkat mindy, miciny, počkej, ale ty miciny, proč se, když nás mlátí, tak ty miciny vypadají šťastněji než normálně, to nebude no to náhoda. Jo. Víš, jak se říká tomu, co tady ta minda zvrací? Tomu se říká takzvaný mrtchrchel. To je v pohodě, já mám takový štěstí, že jsem v životě ještě takový mrtchrchel nezažil, ani nevyplivl. Máme tady jetpacky, Vojtěku, jeden. Tyhle jetpacky jsou paráda, speciálně, tam musíš kličkovat ještě v hořící lávě. Sebral jsi všechno? Sebral jsem, nevím, no, možná tam byl nějaký... Zámava. Možná tam byl nějaký sekret, ty vole, dobře. Počkat, my jsme... Jo, tam se ještě dostaneme. Pojď. Výborně. Počkej, je jo, teď ne, musíš tam jít zpátky ještě. Pojď dolů, ty hloupý kokot. Cože? Tady, seber to. Tak mi říká ani matka. Tak, dobrý. Vidíš to? Teďko mě tady vyzvedneš. Ještě si to rozmyslím. Fuck you. Co je tady? Nic, dobrý. Ne, tady akorát, dobrý. Dobře, ty jsi tam úplně kok blokoval. Ty vole! Neser Pyramid Heada ze Silent Hillu, ty vole. Koukej na to, jak to dělají profesionálové. Ukáž mi, jak se... Ha! Počkej, co? Ty už jsi měl být dávno utopen. Ty už jsi směl, ty vole, tam čistit zuby se žralokem z čelistí. Ty vole, počkej, čištění zubů, co to slyším. Ne, dobrý. Proč jsi vzal do toho exitu a tě chtěl vzít na romantickou plavbu? A, to je pravda. Ty vole, ale Melikare, já ti musím něco sdělit, já neuznávám konvenční metody čištění zubů. Já si vždycky tak týden nečistím a pak nechávám někoho jiného, aby mi to slíznul. Jako, jsi takový ten dominant a máš rád ty své otroky na jakoukoliv práci.
pokračujeme, co tady tyhle ty, dostaneme se do gift shopu i přesně. To bychom mohli, ale. Prisoners in here, dobře, no, my jsme tak... Říkám, že jsme v koncentráku. Počká, ale mi se zdá, že ty miciny, ty mindy nás posílají na ty úkoly. Ne, oni nás posílají do pece, koukej, tady. Jo, do pece, dobrý. A tady let's see. Wanna unlock some prisoners? Jo, tady si můžeš vod... no. Aha. You've unlocked a prisoner, now you can play as them. Ha. Jo, teď můžeš hrát jako to, co zrovna vyběhlo. Okej. Okay. Já zkusím ještě jednou gamble. Už nemůžu. Už nemáš, ale tak počkej, já v něco vygamblím. Sleduj, vygamblej auč to. Se, jak se hoď, točí maty, píčo. Hoď mi tam nějaký Dragon Lore, ty vole, ty to, umíš kurva. Na těch forbesech. To byla... To byl deník princezny. To byla služka nějaká. Tak, momentík. Deník Bridget Jonesový. Ne. Ale tohleto, tak koruna z Burger Kingu, pěkný. Ty vole, ten byl rozříznutý jak od Paul Reicha, ty kokot. No dobře, dobře. To normálně, ale jako potřebuješ jich nafarmit 15, což já mám takovou předtuchu, že ti to bude trvat díl než Fukovi jeho dokument z Japonska. Jako já myslím, že všechno trvá díl než Fukovi dokument z Japonska. Ale tady, když máš 5 klubíček, si můžeš koupit nový zbraně, to je docela dost dobrý. Ovšem, ale tyhle ty brýle, tohle je první micina, kterou tady budu respektovat, ty vole. A tady se můžem nějak vyměnit? Počkej, pojď to zkusit, běž pod tu televizi. Ano. Počkej, ne, to je nějaká transformace našich ksichtů, ne? Moment, já nabízím, hele, já ti nabídnu něco, co si ti bude líbit, ok? Já můžu nabídnout jenom jednu věc, sorry. Aha, počkej. Dále, nabídnu ti tohle. Počkej, já chci... Malčík! Což tak počkej. Ty chceš tohle? Ty chceš cream pie? Já chci cream pie, já už jsem o tom slyšel někdy, prý to je... Co to je? Dobře, tak jo, já ti dám cream pie. Dej mi cream pie, prosím. Ale tak co, uděláme nějaký kšeft, nebo co? No tak kurva jak, uděláme kšeft, nebo uděláme jak? Uděláme nějaký kšeft. Já nevím, jak to potvrdit. Já vůbec nevím, počkej, já chci něco jiného, já chci třeba tady. Jo, tady vidím asi věci, které máš ty. Jo, já chci. Já si musím vybrat, co chci. Můžu tady dostat jednoho snížka? Dívej, jak to potvrdím? Aha, dobrý, ne. Jo, já chci jednoho snížka, prosím. Jo, dobře, snížek, no. A teď já si ještě chci vybrat, že chci... Já toho moc nemám. Já chci tadyhle toho. Tak. Tyhle, díl mého života, Vojtěchu, díl mého života. Počkej, my si teď vyměníme zase ty... Musíš dát kontrol, když nikdo netraduje. Dobrý. Jdeme na další misi, prosím. Jo, jdeme na další misi. Výborně. Sice to byl jako nejčernější díl mého života, ale jako dobrý. Kurva. Já nevím, kde se to mění. Já myslím, že se to mění v menu. Počkej. Co? Jo, hele, když dáš... Já si to nechám. Escape a player setup. Tak tady jo. Si to můžeš. No jasně, ale já si nechám zatím profesora přírodních věd. Ty vole, já ti ukážu, co se... Já si nechám pana Toubky. Pan Piggy Zubka. Tak. Tak jo, jako gift shop byl perfektní, tady budeme chodit často. Dobrý, tak my už jsme ve čtyřce, dobrý. Gems, víš, co by řekl Tarik? Gems are outrageous. They're true. Počkej, to je League of Legends reference. Outrageous, bohužel. Což pro mě mrtvej. Vytáhni mě nahoru. Co na ten že? Oblast. Ty jsi mi ještě povídal, jak jsi hrál tolik louko, pojď. Ticho, no tak na to mrdej, tam stejně nahoře nic není. Kurva, to nevidíš? Počkej, SS bomby! Pam, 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 pam. Jim nejde ani skočit na hlavu, nebo tak? Tady tohle to není Mario, Melichare. Sorry, nemám Nintendo Switch. Já ano. Okej. Okay. Zajebí! Co to? Cože, zlatý čepec? Ten zlatý čepec nesmíš teď umřít, protože ten zlatý čepec... Jo, nesmíš umřít, řekl předtím, než se utopil. Já jsem se obětoval pro to klubko. Teď, jestli umřeš, tak nedostaneme 10 těch smaragdů na vrch, hej? Ale já neumřu. Víš, kolik by za to normálně mohlo být surovin? Teda respektive ne surovin, ale za to koupíme nějaký debilní ksichty. Jo, to je ta nejlepší věc za této hře. Počká, tě vyhodím.
Hej, vole. Musíme mlčat. Rychle. Pojď. Rychle. Nice. Pojď k parkáčku. Dobrý. Výborný. Tak jo, běž, já ti to budu držet. Jasně, možná. Díky moc. Ty vole, počká tady. No. Já proto dojdu. Já to udělám. Musíš jít spodem. No ty běž, ne, ty běž spodem. No a jak se tam mám dostat, když mi nikdo nebude no, držet jak tam mosty? Mám Jeden musí držet most a druhý tam musí vlíst, no. Ne. Tak pojď. Pojď držet, já tam půjdu, kdyby mě no, to... No dobrý, zapadlo. Držím. Drž hubu a drž! Tak. Dobrý, výborně. To vyskáčeš. No. Jibaited. Moment, ty jsi umřel. Dobrý. Ty jsi umřel, že už u sebe nemáš. Já jsem neumřel, ty jsi umřel. Tu záš? Ale já myslím, že to dostaneme tak či tak, nebo ne? Teď už asi ne. Já nevím, to bys to musel níst. Ještě jak ta tvoje postavička dělala, že přemýšlí. Ty bys si chtěl projít? Mám pro tebe zprávičku. You shall not pass. Moment, musíme to trefit. Musíme to. Dělej, triggerni to. Teď běž. Ty vole moc brzo, ty úplně. Co to je, Melitare? Já nejsem tak lehce triggered jako ty. Ty umíš lépe být triggered. Dobrý. Myslíš si, jo jasně, myslíš si, že já jsem přirozeně triggered? Já to dělám jenom pro zhlédnutí. Já jsem ve skutečnosti velice vyrovnaný člověk, který prostě nemá žádný po... CO JE KURVA?! Zaplavej si smicinama, ty prase jedno! Ještě, že ty respawny jsou tady takhle rychlý, hodně tam. Pojď. Teď nebo nikdy! Jsi čurá. Moment, já se tam dostanu sám, pojď, neboj. Pojď. Ne, nedostaneš. Ha, nebůl, děti. Tak, je tady ještě něco na... Aj, je to tady, čekalo to tady co na nás! To? Ty ho tam zasadil, tam rychle. Zasmečuju to tam jak NBA 2K17, kurňa. Ty vole, to byl dunk jak od D-Tayna. Ne, asi. Ne, asi. Tak. Výborně. Proč ti policajti ukazují palec nahoru s tím klubkem, když to jasně posrali, tu svoji misi? Ne, to je, oni ukazují palec a u toho říkají slovíčko, něco jako iDubbbz, oni tam stojí a say... Hey, nigga. Say guess spíš, no ale tak dobře. Já jdu pro to. Kuky, co jsem našel, tady je nějaký secret určitě. Možná tak poševní secret tam na tebe bude čekat, Vojtěchu, ale secret ne. Co děláš? Dobrý. Všechno dobře dopadlo. Kostky ledu, o ne. Musím říct, že tato skákačka je... Prosím, vrhni mě. Dobrý. Easy, pojď tady nahoru. To zvládnu sám. Možná. Počkej, to nezvládnu sám. To máš blbej úhel, ty kokoty vyjebám. Počkej, ale já nevyskočím ani k tobě takhle. No? Je to ten moment... Tak ty máš ty odpalovací plošiny dole. Je to ten... Jo, jasně. Výborně. Ale ne. Ano, pan Mici. Počkej, já si zbavím. Koukej, ona tam dojde. Počkej, já něco zkusím vlastně uhni. Tak, a teď chytej! Počkej, já to musím hodit. Tak, vypadni mi z cesty. Kurvenej, vole. Debil, vole. A teď mu... Vojtěchu, v této hře se nesmí myslet na osobní vendety. Ty hlavně, ty vole, já mám takový pocit, podle toho, jak to hraješ, tak mám pocit, že ty jsi řekl, že se tady vůbec nesmí myslet, ty kokot jebnutý. Cože? Dívej se, kde jsem já, kde jsi ty. Dívej se, kde jsem já a spíš, kde se topíš ty. Koukej na tohle. Tak. Dobrý. Já tam budu... Tak. Jak jde zpátky? Melikare, musíme se rozloučit. Vojtěchu, ty jsi moje životní láska, nesmíš mě opustit. Nesmíš jet do Ameriky jen kvůli biznisu, láska je důležitější. Nejlepší je, že když v tom sedíme oba a tlačíme na stejnou stranu, tak ta loďka jede úplně šíleně rychle, dělej naskoč si. Koukej na to. Tak ještě jednou, teď. Jak to, že to nefunguje, předtím to fungovalo, kurva. Musíme do toho skočit současně. Tak čau. Tak já pokračuju sám, jo, čus. Ty čuráku. Ne! Já tě dostanu. Hoď mi tady loděnku. Nedostaneš, ty přitání sám zmrde. No jo. O, tohle je moje oblíbená část. Je tam po zmrzlině. Kaž? Dobrý. Víš co to je? Tohle je perský princ pospátku. Jo, ne asi. Je tam ještě něco? On tady prosko, on tady až vyskočil. Dobře, jsi ho nakrmil. A tak stejně i nás. Dívej se, co já udělám. Dobrý, viděl z toho, to bylo načasovaný. Tady.
Jo, já se... Ale jo! Dobrý. Počkej, chlupíčko, jak se tam dostaneme? Já tam mrdnu. Díky. Dobrý, ideální. Počkej, ale počkej, tady ještě, tady ještě jeden chaosový smaragd. Ha. Du, já jdu sebrat, já vím kudy má. Dobře, dobře. Chavory, I got this, teda doufám. Na to se chci podívat. Projdu skrz stěnu, protože jsem Mohamed. Dobrý. Dobrá píči, práce. Hej, chtěl bys projít? Yes. Yes. No, zatím je to dobrý. Dokud se nemusí přemýšlet moc, tak jako mi to půjde ještě. Ono se tady nemusí moc přemýšlet u téhle hry, tam jde spíš o to, že potom to chce rychlejší reakce. Nejlepší jsou ty boss levely, ve kterých máš omezený čas na to, abys to udělal. Tam se to pak musíš naučit bezchybně, protože jakmile to posereš, tak prostě ztrácíš čas. Dobře. No a jako kam se teďko chceš dostat? Já nevím, tady asi jdeme zbytečně, že? Ne, asi. Tady jest to potřebuješ. Jo. No, nebo ne? Ne, pojď sem, kurva. Pojď sem. Jo. Tak hoď mě tam. Tak, ne, potřebuješ hodit, jenom to triggerneš. Ano. A tady si to přitáhne. Výborně. To je vůl, to je pigi zubka. Pigi later, nigga. Jeden o zubko. Ten zub poslední přijde, že? Ne. Podívej se na mé vlasy, ty jasně říkají moudrost a zkušenost, tak pojď. Ty říkají, vole, cukrová vata účes. No paráda, teď si odpálil ten most. Ale, furt. To vypadá, i kdyby jsi měl jak moc dobu v těch vlasech. Dobře. Tak, moment. Tak, teď tady. Mostíček. Do píči! Ne, počkat. Dobrý. Tvoje, jaký hacker? Já jdu. Ne, že tam, ne. Dobrý. Počkej, tady už nepotřebujeme. Počkej, tady už jdeme zbytek, tady už nepotřebuji jít. No. Tak vylez na tu trubku vpravo, potom můžeš líst. Jo, Lenochod, dělej udělej, jo. Ty vole, takový pohyb. To je debil! Tak tlač mě, kurvo. Jedem, počkej, dělej musíme otroku, to. Dělej koukej mě odtlačit k těm views. Ty vole, zabavlnu jedině. Oh, to vidím. Ty jo, tady jsou lasery. Jo, ale to je gepard. Tak. To je všechno tak hezky spontánně, tady to skákání. Tady mám klubko. Výborně. Teď se musím dostat zpátky k tobě. No pojď. Čekají tady na tebe všichni diváci. Hej, tady nahoře je smarag, by the way, který jsme nesebrali. A jo, tak já tam jdu. Ale tam se nedostanu, tam je portál dole, vidíš, jo? Okay, ne, hodíš mi tam, určitě to půjde. Nepůjde. Takhle, z tohohle úhlu. Tak, dobrý, je to. Ty ve, co to, jak to sebrá, všechno je to o úhlech, Vojtěchu. No jo, no, furt. Zpátky, ale to říkí. Abort mission. Dobrý, jsem tady. Máme to všechno. Mně se z toho zdá, že to bylo nějak málo, ale dobrý. Zatím to pěkně tryhardíme, to se mi líbí. Protože jde dole to jsou úvodní levely pro děti. Všechno nám to jde intuitivně a přirozeně. Cože? Asi nemyslím, Vojtěchu. Dobrý, teď bude boss? Ne, teď máme první řádek. Teďko se jde na druhý řádek. A tak chceš jít na boss fight? Já to mám odemknutý všechno. Ne. Jdeme. Dáme jako finále epizody boss, no? Tak dáme to pochutí. Chronologicky. I think you need to find some little sparkly gem-shaped freedom keys. Sparkly gems? The gems are truly outrageous. Co to je za... To je rybí, to je rak. To je krápole. Co to do piči? Chceš koukat na ty secrety? Kolik tady už je zvěře? Žába. Ty ale oni se nějak zkamarádili, on nevybouchují toho. Tomu se říkáš laser, Vojky. Laserů se nespíš bát. Tolik jako SS Division. Počnej dolů do těch laserů. Ha, ten dostal sklus. To mi připomíná Ghetto Slide z Dead Islandu, vole. Ježiš. Dobrý, jsem to minulý. To byl špatný slide. Počkej, to klubko. Dole je klubko mimochodem. Jo, počkat. Načasujem to. Ne, takhle si to ne... No. Pohoda. Dobrý. Ne, to není pohod. Teď už je to pohod. Jsme ne, dobře. Pojď mě vyhodit tady nahoru, tady musí něco být na těch obláčcích. Tam nahoře bude nějaký secret.
I can smell it. You can smell nothing, my nigga. Rychle, jetpack. Jetpack joyride. Dobrý, jetpack joyride vyšel. Já jsem vyletěl, tyjo, to byl tak, asi tak podařený start jak Palach, tyjo. Co? No. Palach lítal? Prožil jsem si startu, nebudu. Jo, takhle. Jsem myslel, že Jan Palach se taky proletěl na jetpacku. Tak, okay, dobrý. Tyve, ty skills. Ne. Teď tady na tebe musím asi nějak počkat. Jo, hoď, tu loďku mi tu. Tohle mi neházej, loďku mi hoď. Hoď, loďku mi hoď. To určitě more. A tak dobře. Díky, Gáčo. Ale no tak. Moskýček tady na tebe čeká, pojď. Jej. Jsem v rámci tvých mostů, vůčila. Ne. Chytej, ne. To je ta karma. Ta karma mě nemá nikdy. Ta karma mě nikdy neměla moc ráda, ty vole. To je. A už, ty vole, počkej, tohle je agent. No. Ale my jsme normálně, když jsme to streamovali s Kordusem, tak jsme tomu boomerangu, nebo teda tomu frisbeečku, jsme dali přes dívku, jmenuje se to zbraň pro kokoty. No, protože ale to se, jako většina zásahů bude do tvojí vlastní hlavy, kvůli tomu, jaký jsi jdeme. Tohle je agent, Crystalis, hej mi ho, agent Schlazer. Teď to bouchne. Dobrý, jde po něm. Uchvatný, máme ten krystal? Máme to, jo. Tak exit, ale ještě něco tu bude, ne, tohle to jsem nechtěl, aby tu bylo. Mám to. Máš to. Palíme, exit. Myslím, že máme všechno. Máme všechno, jako vždy. Jdeme ještě na poslední. Melikare, nesmíš to extra natahovat ty epizody, OK? No to je pravda. Tak jo. Já jsem chtěl ještě více obsahu pro vás, Vojtěch jel, nechtěl. Počkat, jo, dáme ještě tohle. Já říkám, pošetři si to. Ty jo, ono se mi to vrátilo do obliče. Počkej, zkusím boomerang versus boomerang. No i když to je frisbee versus boomerang. Ta žába no. Je nejhorší zbraň, která tady je, já nevím, proč ji furt používám. Dámy a pánové, my budeme rádi za každý like a koment. Uvidíme, zda z toho bude nějaká série, všechno záleží na vašem ohlasu. Teď prosím, ještě. Ne. Prosím, prosím, jo, jasně, obrátím na psychologie. Prosím, já nechci s touhle kriplkárou trávit svůj volný čas, takže ne. Neukazujte tomu lásku, no ale i tak se vrhneme na Ghost Recon Wildlands, takže i tak budeme muset mezi sebou prohazovat slova tak či tak a setkávat se. To už je vše, dámy a pánové. Mějte se krásně a Grailův kanál bude v popisu videa. Čau.